Nejnovější zprávy z Veselska začínají právě teď. Dobrý den. V sobotu odpoledne se konal na dětském hřišti v Milokošti zábavný den. Také letos čekala na jeho návštěvníky řada aktivit, například jízda na koni, psí agility, dětské hry a ve večerních hodinách také ohňostroj. Milokošť se začala sobotou pomalu loučit s prázdninami. Už tradiční milokoštský den nabídl návštěvníkům nejen hudbu a občerstvení, ale především dobrou zábavu, o kterou se postarali například zdejší spolky. Nechyběly hry pro děti a taneční zábava. K vidění byla rovněž výstava Povodeň 1997. Dělali jsme výstavu, to bylo asi před měsícem, 20. výročí těch povodní, jmenuje se to Povodeň 1997 a je to otevřené i dnes, kdy vlastně jsou ty lidi tady, tak jsme jim to vyhlásili, je to napsané na tom plakátě, můžou navštívit tu výstavu ode 2 do 18 hodin, je to otevřené a v září budou další termíny, asi dvakrát za týden, kdy to můžou zhlédnout nejen občané Veselí. Na programu spolupracovala taky místní policie a hasiči. Děti si tak mohly například prohlédnout specializovaná auta s vybavením, pobavit se mohly na skákacím hradě anebo si zasoutěžit v nejrůznějších disciplínách. Nechyběla ani tradiční jízda na koni nebo chovatelé holubů a psí agility. Postupně jsem si pořídila i tady ty další dva a začala jsem vlastně se s nima věnovat víc nějakým sportům, protože jsou to psi, kteří jsou vyšlechtění k práci s člověkem a když nepracují, tak většinou to zvíře potom trpí. Když si člověk pořídí psa, tak je to závazek v podstatě na celý život, takže musí se s tím počítat a samozřejmě je to náročné. Ten pes potřebuje cvičit, potřebuje samozřejmě venčit, potřebuje tu péči. Vyvrcholením večerního programu byla taneční zábava, kde se o hudbu postarala místní skupina LB Rock a DJ Tommy. Celý program završil ohňostroj. Zahrada Zarazického centra pro rodinu patřila v neděli odpoledne hrám, tvůrčím dílničkám a improvizaci. Představení Opračlovíčkovi, které získalo mnohá ocenění, přijelo zahrát olomoucké divadlo Tramtárie. V neděli odpoledne se zahrada Zarazického centra pro rodinu proměnila v místo plné tvůrčích příležitostí pro děti. Ty si tady mohly vyrobit z recyklovaných materiálů například náušnice. Nabídce byla ale i improvizovaná pohádka o Pračlovíčkovi, kterou přijelo zahrát olomoucké divadlo Tramtárie pod dramaturgickým vedením Vladislava Kracíka. Dnes jsme přijeli s pohádkou o Pračlovíčkovi, což je pohádka, která byla druhá, která u nás vznikla, takže asi 8 nebo 9 let stará, teď už to nedokážu odhadnout. Má okolo 400 repríz, takže je velmi úspěšná. Vyhrála Jiráskův Hronov tenkrát, když jsme ještě vlastně vznikala v době, kdy jsme nebyli profesionální scéna. Hra o Pračlovíčkovi vznikla jako improvizace, jako němá groteska reagující na události, díky kterým se učil Pračlovíček novým věcem. Třeba používat oheň nebo objevovat nové přátele. Po jejím skončení se děti přesunuly do stanu, kde na ně čekaly dílničky. Dneska vyrábějí děti náušničky z různých materiálů, ze skla, ze dřeva, potom jsou tam ze lžiček dřevěných motýlci, případně netopíři a samozřejmě placky. Děti měly možnost pracovat s profesionálním šperkařským nářadím a recyklovanými materiály, ať už z předchozích dílen nebo například se starými knoflíky po babičce. Výrobky si samozřejmě odnesly domů. Populární běžecký závod o Moravsko-slovenský běžecký pohár se uskutečnil v sobotu odpoledne ve Vnorovech. Tradiční vnorovské desítky se letos zúčastnilo na 700 běžců. Jedinečnou atmosféru nabídl v sobotu odpoledne už 21. ročník běžeckého závodu v Norovská desítka. Jako každý rok přilákal množství laických i profesionálních sportovních nadšenců z regionu i zahraničí. Organizátoři se snaží obec v Norově rozběhat taky dalšími akcemi. Dva roky zpátky jsme se zapojili do akce Rozběháme Česko, což byl běh na nový rok. Dva dny před novým rokem jsme prostě vyzvěsili na Facebooku, že bychom si mohli zaběhnout, nakonec se nás sešlo asi 60. A další běh, který jsme letos zorganizovali, byl běh týmový olympijský běh, kdy je to akce celorepubliková a byli jsme osloveni a zorganizovali jsme to tady 21. června. Myslíme si, že hýbat se je správné a
a snažíme se o to, aby ta obec se hýbala. U Vnorovské základní školy se od 14 hodin scházeli sportovci a fanoušci běhu. Závodníci se po zaregistrování přemísťovali ke startovišti. Na konci každé z běžeckých kategorií byly vyhlášeny výsledky a oceňování malí i dospělí sportovci. Bylo to náročné, co bylo nejtěžší? Bylo nejtěžší, jak jsem běžela, musela jsem skoro všechny předběhnout. Trénovala jsem s kamarádkou 200 metrů taky a ona mě skoro předběhla. Běželo se v několika kategoriích. Dětském a štafetovém kondičním běhu v páru nebo zcela samostatně probíhal kuriózní závod s pivní bečkou a s ženou na trakaři. Hlavní běh na 10 kilometrů odstartoval v 17 hodin. V příštím roce se rozhodli organizátoři započítat i ročníky označené jako běh Marušky Kudeříkové. V Norovi se tak mohou těšit na jubilejní 30. ročník soutěže. Díky, že jste s námi, milí diváci. Těším se na vás příště.